Dobrý večer, vážení posluchači. Dnes po delší době není tak tropické vedro. To ochlazení přišlo mi příjemné. A vedle mě sedí Soďa, já ji vítám a ptám se, jak se na tebe tváří to, že nebylo takové vedro jako včera. Krásný večer, vážení milí posluchači. Tak samozřejmě, že jsem byla ráda, že se ochladilo, dokonce jsem viděla, že někteří lidé nosí dlouhé rukávy, nicméně to, že byly taková horka, to stále je cítit tady ve studiu, tak máme stále léto a máme tady pěkně teplo. Tak žádné ochlazení ve studiu se nekoná. No samozřejmě. Tento pořad je koncipován jako diskuzní pořad s občany a s posluchači samozřejmě. Proto bych vás chtěl upozornit, že jakmile začneme se bavit o nějakém problému a hned začneme, tak můžete okamžitě volat na telefonní číslo 731 720 756 a nebo psát SMSky. A právě, kde tady nejsou hosté, tak není ten čas na ty příspěvky telefonické tak striktně omezen a můžete si... No Vladimíre, a co já jsem Vosk. No tak to je jasný. To je jasný, že budeme si povídat. Tak jenom jsem chtěl upozornit, že toto je diskuzní pořad s posluchači a že nebudu tak nervózní, když někdo dlouho hovoří, jako je, když tady jsou hosté. Protože to je pořad pro vás, vážení a milí posluchači. Přesně tak. Jenom vysvětlím, ty hosti by měli mít víc prostoru, než ty posluchači by měli dávat krátké otázky. Tady to neplatí. Takže Soni, co bys nanesl jako první problém? Tak... Asi to, že tady byl včera Tomáš Vandas. A co se dělo? A co se dělo? Je to stejně zajímavé. On je takový, řekl bych, předvídavý s tím, že chce uspořádat ten meeting. V podstatě jako kdyby věděl, že se stane to, co se stalo v Dubí. To znamená, nebo pokus o topení dětí, jak si děti teda mezi sebou hrály. No, to není hraní. Bylo to takový hraní, protože v současné době opravdu ta společnost zhruba, děti to vidí u rodičů, takže se chovají tak jako rodiče. No a pak to následné napadení teda toho chlapce, který, to bylo opravdu neskutečně brutální. To bylo lynčování toho kluka. A já se divím, že lidé okamžitě nezareagovali. Tady to je takový precedens v podstatě, kdy je jasně z tohohle vidět, že pokud nebudeme držet při sobě, pokud nebudeme reagovat v takovýchto situacích, tak jeden protipřesile nemá šanci. Prostě nás musí být vždycky víc v takovýchto situacích a musíme si pomáhat. Ano, tam podle fotografií i videí, co jsem dneska sledl, tak tam bylo spousta přihlížejících, byli mezi nimi muži, mladší muži a divím se, že se ti mladší muži houfně nesebrali a nešli pomoci tomu jednomu statečnému klukovi, který se zastal ženy, která byla napadena dvěma cikánkami. To je právě ta lhostejnost Čechů. Ale ono to není jenom u Čechů, ono to je už i v Evropě. Zkrátka, oni nás už naučili, co tě nehálí, nepálí, nehas. A je to špatně, protože k případě, kdyby se zběhli ti cikáni na toho chudáka kluka, který, jak vím, tak má nějaká žebra vyražené zuby, to je, prosím vás, To je útok s trvalými následky. Na zdraví. Jo, s trvalými následky na zdraví. A kdo nezažil vyražení zubů, tak neví, co to je. Já to zažil, já jsem toho byl cílem taky. Tak vím, co to je. To potom následuje, aspoň v mém případě, operace. A to je opravdu trestný čin, kde je sazba docela vysoká. Těžké ublížení na zdraví s trvalými následky. O zabití. No takže to, ale já jsem chtěl hovořit o jiné věci. Já jsem chtěl hovořit o tom, že včera v tom pořadu Tomáš Vandas prohlásil, že budou na 18. dneska máme 10. na 18. srpna, že svolali demonstraci proti
násilí cikánů proti nic nedělajícím bílým obyvatelům. A okamžitě se dnes strhla na Mladé frontě, jsem to četl, a na jiných webech, okamžitě se strhla proti tomu celá sprška nenávistných komentářů. Za prvé, že to je extremistická, extrémní pravice, xenofobové, rasisti, já nevím, co ještě. Nevím, co na tom rasistického, když chtějí Tomáš Vandas a Dělnická strana, aby lidé dodržbyli, aby byly dodržovány zákony pro všechny stejně, aby platili. No hlavně Tomáš se vůbec ničeho nedopustil, je to řádná demokratická strana a tady ty křiklouni, nevím, to jenom nálepkují, nicméně pak, že by tam bylo něco závadného, tak asi ta strana by přestala existovat, ale to je prostě řádná demokratická strana a tohle to je jenom útok a ten bohužel je tady z toho důvodu, že v této zemi přednedávnem se prosadila pozitivní diskriminace. Já si velmi pamatuji na Václava Havla, který to podporoval, který to tady zaváděl. A co to znamená pro nás? Pakliže jsme v občanské společnosti, tak musí platit metr pro každého stejně. A tady se stalo to, že je tady někdo, jaksi nadnášen, má výhody. To znamená, že ti, kteří nejsou pozitivně diskriminováni, jsou prostě diskriminováni. A to jsme my. My jsme pod tím metrem, který je na nás jako bič, zatímco ti ostatní, ti nepřizpůsobiví, ti prostě mají výhody. A tak se na to dívá bohužel i soud, takže rozsudky potom jsou také takové, jaké jsou. To znamená, že v případě, že napadne cikán bílého, tak prostě se mu to téměř promíjí. A z druhé strany jsou pak tvrdé sankce vůči bílým, vůči obyvatelstvu, které pracuje a které vlastně ze svých daní živí tyto nepřizpůsobivé. Tak já se vrátím k tomu Tomáši Vandasovi. Z toho, co se teď strhlo v těch mainstreamových médiích, tak vyplývá dvě věci. První, že nás museli poslouchat, protože okamžitě reagovali. Kdyby chtěli reagovat, už reagovali třeba včera, převčírem, protože to hlásili dřív, ale oni až po našem vysílání se strhla lavina těch nenávistných komentářů. Druhá věc je, že okamžitě dnes se tam dostavili, a to je také časově zajímavé, se tam dostavili nějaká česko-romská uklidňující organizace, já nevím, jak se to jmenuje všechno, jsou tam další neziskovky, které tam budou zařizovat klid a tak dále. To jsou samozřejmě neziskovky, které berou z našich peněz, z našich daní 100 tisíce, možná miliony korun. A toto všechno se stalo jenom po včerejším oznámení tady u nás v rádiu Tomáše Vandase, že tam budou protestovat. Oni tam protestují nejenom proti tomuto napadení. Mimochodem, aspoň potěšila mě zpráva policie, ta místní mluvčí policejní tam ohlásila, že u té cikánky, která napadla tu ženu, tak že to je, že tam hrozí trest až odnětí svobody na 3 roky. A druhá věc, že policie prohlásila žádost všech přítomných, jestli nemají natočená videa nebo fotografie, aby to mohli pořádně zdokumentovat. Tak z toho je vidět, že policie opravdu pravděpodobně přehodnotí tento útok z přestupku anebo výtržnosti na rasově motivovaný útok a fyzický. A to bych byl zvědav ze strany cikánu. A to bych byl zvědav, jestli by to takhle to tam řeknou. No tak já se ještě vrátím k tomu Tomášovi Vandasovi. Ten samozřejmě nemohl vědět, já jsem říkala, že to vizionář, že on nemohl vědět, že tento incident se stane. Ta demonstrace nebo ten meeting je už delší dobu vlastně objedné. Bylo to teď v návaznosti. Dobře, tak to já jsem nevěděla. On to tady říkal. Tak
Já ještě něco dělám vždycky. A to tady právě říkal, že na základě toho incidentu okamžitě dělnická strana v Dubí ohlásila demonstraci proti násilí. Oni neříkali násilí jedněch proti druhým, proti násilí. Je to dobře a správně řečeno. Takže to bylo jako, to, ta demonstrace nebyla nahlášena dřív, to byla až na základě tohoto incidentu. Dobře, tak to se omlouvám. Ne, nic. Ale ráda se doplním. Ono se jedná o to, že když my tady máme ty pořady, tak ty třeba připravovala si Tomášu nějaký občerstvení. No, hlavně jsem tam ještě měla nějakou práci, že? No. Takže já to sleduji, ale někdy mi taky lecosu. A znova upozorňuji, vážení posluchači, jestli máte k tomu připomínky nebo cokoliv, můžete volat. Teď je tady místo pro vás. Teď můžete své názory jasně projevit. Tak já se k tomu ještě vrátím. Co říkáš tomu, že ti cikáni, kteří ho napadli, podle těch cikánů dubských z Dubí, ano, tak oni ani nebyli prý, to byla jedna místní rodina, jo, nebyli odtamtud z Dubí, ano, ale ano, byli z Teplic. A že by bylo, tady už někdo volá. Že by bylo to brouzdaliště tak slavné. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jenom takovou možná humornou připomínku, i když no humorný, jak kdy. Když jsme u těch cikánů, tak pamatujete si nakladně, co je pěší zóna, tam bývali. Ano. Než jí prostě jako udělali, tak tam všude bydleli ti goši. Ano. A bylo to hrozný tam jít do kina. Já si pamatuju, můj první manžel tam šel do kina a nepřijel a pak mi ho přivezla sanita, protože mu ukradli, měl velice drahé hodinky na tu dobu a oni ho skopali a přišel o oko. Takže jenom tak, ale chtěla jsem říct, že moje kamarádka, která chodila, dokud mohla, tak chodila na dialýzu po svých, a protože to byla vášnivá čtenářka prostě všeho možného, tak nosila takovou fakt jako obrovskou tašku a v té měla nějakou encyklopedii, opravdu obrovskou těžkou knihu. Hmm. A na té hlavní třídě, ale to už bylo někdy v roce 98, a na té hlavní třídě za bílýho dne jí zastavilo cikáně, aby se jí zeptalo, kolik je hodin. A ona v dobré víře se teda podívala na ty hodinky, aby mu řekla, kolik je hodin, ale jak měla tu kabelu na zádech, tak zjistila, že jí chce vykrát tu kabelu. No a tak tu kabelu vzala a ohnala se s ní, no ale protože tam měla knihu v váze, dejme tomu 2 kila. Tak to dítě lehlo, prostě úplně lehlo. Ano. A tam šli, tam bylo spoustu lidí, že jo, na té pěší zóně, protože tam chodí nakupovat a to. A myslíte, že někdo prostě vůbec pochopil, o co šlo? Ne, všichni se běhli na ní a úplně by ji tenkrát ukamenovali a přitom ona se jenom nechtěla nechat okrát. No, takže no, nic se nezměnilo. Ta doba je furt, jenom to jde horším směrem. Ano. Máte pravdu. Ono se, teď teda ta pěší zóna nakladně, to se musím přiznat, je krásná. Ano. Je to tam příjemný si tam na té někde zahrát se sednout a dát si tam kafé a cigáro, ale těch cikorků tam běhá pořád hodně. Tak na té pěší zóně jako jsou, je fakt, já teda tak často jako na tu pěší zóně nechodím, dokladna chodím, ale té pěší zóně se vyhybám, protože mě to nějak jako nepotřebuju tam, ale vím, že když mi to ta kamarádka vyprávila, když přijela domů, ona potom posléze asi za 2 roky na to umřela, protože prostě na ty dialýze umřela, ale to je vedlejší, ale víte, že ona prostě, kdybyste viděli její knihovnu, to bylo neskutečné, co ona všechno měla. Ale jak říkám, ona četla třeba knihy o vesmíru a takový, ona byla tím posedlá, no a ty knihy byly obrovský, třeba mě je dávala k Vánocům, že jo, takže to vím přesně, jaký knihy. No ale prostě ona to nemyslela ve zlým, ona se chtěla jenom bohnat, no ale tomu 5letému prčkovi jí mázla tu 2kilovou a ten si lehka byl vytuhlej, že jo. Hmm. No, a lidi se na ní seběhli, že bílí lidi, ne černý, bílý, že prostě mu ublížila a ona ani mu nechce ublížit. Ano, no je to o tom, že
Takže takhle tupí mohou být, prostě může být kdokoliv. A oni se ani se byli, jako co jste mu to udělal, a říkal, teď mě okrádal, teď mě chtěl ukrát jako peníze z té kabelky a to, a ne, vůbec nic, no. Nakonec jsem tam tenkrát pro ní jela autem a odvezla jsem ji domů a říkala jsem, prosím tě, už tam tudy radši nechoď, nebo já nevím, nebo nebuď tak blbá, nebo ona byla tak strašně hodná, že ano. I když je neměla ráda, tak prostě by je neodmítla jako malýmu dítěti, jo. A tak se nesmíme divit tomu, co se děje někde v Teplicích nebo blízko Teplic od bazénu, jo. Já jsem viděla ty fotky, no kolik bílej se tam napočítala na té fotce, jo. A teď mi ještě řekněte, jaký bílí můžou do toho bazénu jít? To je další věc. Já teda bych se tam koupat nešla, jako opravdu nešla, to já nevím, to aby se pak polila savem a vylila si savem i všechno. Ano, to je další věc, že skutečně to nebyl člověk bazén, se štítí. Ono se jednalo o brouzdaliště pro malé děti, ale máte, horší, máte pravdu. Bych tam dítě nepustila v žádném případě. Ne, já taky ne. Navíc my jsme teď o tom nedávno mluvili, že se Soňou myslím, že v hospodávách, že je velmi nebezpečné chodit i do těch veřejných bazénů a koupališť, protože když by tam třeba někdo měl plísně všelijaké, především na nohou, tak se to dá lehce chytit. No to samozřejmě. Nebo, to je jasný, takže to je jasný, to i na kryťáku, že jo, ale prostě, jako když se podíváte za prvý, mluvíme o určitý lokalitě, vám zrovna dvěma nemusím vykládat, co ta lokalita obnáší, jo. A teďka ke všemu, ještě když jsem viděla ty fotky z toho bazénu, viděla jsem to osazenstvo, nezlobte se na mě, já mám vlčáka a ani bych ho tam nepustila, by nesměl, zákaz, aby mi něco nechal. Tam spíš mě vadilo to, že tomu klukovi, když se na něj vrhli ty cikáni, takže mu nikdo z těch přihlížejících nešel pomoct. A byli tam i řveťáci kluci, jo? Nešel mu pomoct. Víte? A tady právě, pane Kapal, přesně vidíte, na tomhle tom, a bylo asi třeba, aby se to stalo, i když toho kluka je milý to, ale tadyhle na tom vidíte, co se bude dít dál a do budoucnosti. Teď jsem o tom chtěl hovořit. To přesně přijde a to je mezi lidma. Já už jsem se několikrát někde zastala, vždycky jsem byla špatná, vždycky jsem na to dojela, ale já se s tím hlavu nedělám, já jsem radařka, mě je to celkem jedno a hlavně si umím poradit, bojový sporty a tak, takže já, mě to nedělá problém, ale já bych ho srovnala jako, já bych nepotřebovala k tomu vůbec nikoho, já bych je srovnala všechny do latě. Ale tak vidíte, že prostě ty lidi budou koukat a budou, jich se to netýká. Oni vůbec nechápou, že za 14 dní, za měsíc, za půl roku, za rok se to bude týkat jich. To říkáte správně, ano. A je to právě tím, že tady máme za posledních 28 let totálně vymité mozky u veřejnosti. Ano, to je další problém. A tady se dělala všechna, opatrujte se, kolikrát se stalo, že, a četli jsme to, že našel někdo ležícího člověka na silnici, zavolal záchranku policajty a ti policajti ho zavřeli s tím, že ho přejel on, protože tam byl. Jo, a měl moc práce, a to se stalo jednomu mému známému, měl moc práce vysvětlovat, že ho jenom našel. Jo? A, takže toto v nás, tohleto v nás pěstovali, až se jim to podařilo. A máte naprostou pravdu. Když tady potom přijdou ti migranti a začne se to dít ve velkém, podobně jako se to děje v té západní Evropě, tak ty lidi se nebudou bránit. Že vás teda přerušuju, já teď odskočím zase k těm klukům z toho Afganistánu, jo. A já teda na televizi nekoukám do prdele aspoň 10 let. Nemám ani zástupce, tři ani nesosné, jo. Prostě to už mě dávno naštalo. Ale moje máti, který je 80, tak prostě na tu televizi kouká a je, nemůžete jí to jako nějak vyvrátit. A teďka mi prostě říkala, jako, že ty kluci v tom Afganistánu a tohleto, a že 60-letá, dobře 60-letá paní tam prostě někde, jakože oni nás chránili a tohle. Mně je 50, jo, teda ještě mi není, bude mi v listopadu. A teď si vemte, že nějaká 60-letá paní, ještě starší o 10 let jak já, jde a tvrdí, že ten kluk nás někde bránil. Prosím vás, kdo jí teda vymyl hlavu? Teď už musela, mně bylo 21 let, když jsem 17. listopad, ale přesně na den 21 let.
Tak mi teda řekněte, jak je možný, že nějaká 60-letá, no řekneme teda paní, ať jsem slušná, řekne, že o nás někde brání. A to je právě ale ono, 30-leté, téměř 30-leté vymývání mainstreamem hlavy. Když mi bylo 21, taky mě mohli vymýt. No, ale máte zdravý rozum. Jsou lidé, kteří se chtějí nechat vymýt mozek a jsou lidé, kteří se nechtějí, kterým se to nepovede. Jo, a té paní se to povedlo, protože ta zřejmě tu na tu televizi kouká od rána do večera a znám takové případy. A věří tomu, co říkají. A věří tomu, co říkají. Ano. Ta na to kouká taky celý dny, ale jakmile začne o něčem mlejt nějaký blbosti, tak prostě okamžitě jí to vysvětlím, že takhle to není, že tomu nesmí věřit. Pustím jí leda, co spustím ze záznamu vaše vysvětlení, občas pustím BK, aby pochopila, občas jí přečtu nějaký článek. A ona prostě už ten systém jako pochopila a její 80. Ale téhle té 60-leté paní asi nemá kdo to takhle vysvětlit. To děláte velice dobře, protože to chce dělat. Vysvětlovat těm lidem, kteří koukají na tu televizi a věří tomu, tak vysvětlovat ne jenom vlastními slovy, ale vysvětlovat doklady, důkazy, to znamená přečíst článek, pustit se záznamu nějaký náš pořad hosty a tam to působí naprosto opačně než ten mainstream. A ty lidé, kteří jsou ochotní přemýšlet, protože někteří lidi nejsou ochotní přemýšlet. A to je právě případ tady té paní. A to je případ té paní. To je taková larva, která se někde zakuklila a zůstala furt zakuklená celou tu dobu a nepochopila, že ten svět jde někam. Bohužel není ty výhlídky nějak nic extra. A víte, co tyhle lidi vidíte, jako já neříkám, jako sleduju toho hodně, ale tak samozřejmě mám toho taky hodně, ale viděla jsem třeba, ne, že bych s Babišem souhlasila, já ho nemůžu ani cítit, jo. Podívejte se, když byl prezidentem Husák, tak se všichni mohli posrat, že máme prezidenta Slováka. Ano. A teď, když tam vládne slovenský zloděj, tak mu všichni dávají hlas, jo. Ano. Ale viděla jsem na těch demonstracích starší lidi, jo. A říkala jsem si, pane bože, jak vy můžete na tu demonstraci jít, jo. Bylo jasný, že byla zaplacená ta demonstrace ze západu proti tomu Babišovi. Aha. I když s ním nesouhlasím, vím přesně, kam to mířilo. Jo. A ty lidi tam stáli. Já jsem si říkala, Kriste, pane, vybejt moje rodiče nebo můj dědeček s babičkou, tak se posedu hambou. No. A ne, taky nemyslíte si, že možná ty lidi tam šli si jenom odpracovat mzdu svou? No jasně, no. Ale když to byly starší lidi, tak tomu věřejí, protože ale ne, tady taky je kampaň proti Babišovi. Ano, kampaň proti Babišovi a hlavně Zemanovi. Některým se nelíbí a přesně ještě proti Zemanovi. Zemanovi to bylo spojené, ale i starší lidi dostávali peníze za to, že půjdou demonstrovat nejenom študáci, i starší lidi, když se dělali nábory. Ale to se říká prodejná kurva. No jistě, že jo, teď ale co jiného jsou. Ne, oni ty lidi tomu doopravdy věří. A někteří tomu věří, ano. Oni prostě se dívají na tu televizi anebo si někde něco přečtou manipulativního a já to vidím totiž u mého otce, to je přesně to samý. Jo, on totiž ten Babiš nemá rád Kalouska a oni to žerou, on nemá rád Kalouska, tak mu tleskají a to je to, že když vlastně toho Babiše, když ho hanili a odstavili ho tehdy a tak dále, tak oni mu de facto jako ublíženému, tak mu vlastně pomohli, protože ty lidi říkali, tak on nemá rád toho a toho a on je chudák, jo, tak vlastně to jsou přesně ty lidé, no a kteří ho volili. Ten byl oblížený ještě víc. Ano. Ale ten je špatný. No jo. Ale ten je špatný. V těch očích těchto lidí je špatný. To vůbec oni nedohlednou tak ne, daleko. Nedohlednou tam. No, a potom máme se na co těšit, doufám, že nebudeme muset brzo hajlovat. No. A ještě vám řeknu tolik, Okamura byl vlastně diskriminovaný. On nebyl v mainstreamu, pokud ano, tak velmi negativně, ale nebyl moc vidět. Jo. Když to ale o tom Babišovi... Babiš toho taky diskriminovali de facto, že? Ale mám... Na to on si tu kariéru postavil. Ale to, Babiš má média. Má své televize. Má noviny, i dnes. Má, ano, má weby, servery. Takže o něm se píše. To mě nesmí, no. Já, když mi máma kupovala, ještě když mohla chodit, tak chodila do krámu a každý den přinesla blek, tak jsem říkala, dobrý, mami, bude čím zimně zapálit. No. Ano. Ale je to pravda. Mějte se hezky. Taky. Mějte se, děkujeme za zavolání. Naschledanou.
A teď jsme se dostali díky paní posluchačce k druhému takovému závažnému tématu, a to je právě smrt těch tří nešťastných kluků v tom Afghánistánu. Samozřejmě oni nebránějí naši republiku, jak to říká pan režisér Marhoul, že oni brání naši republiku. Jako, protože máme hranice až v Afghánistánu a tak dále. To je taková demagogie a nesmysl. Oni tam normálně bojují za zájmy Spojených států. A když se podíváte do slovníku naučného, co znamená slovo žoldnéř, tak tam se jasně uvádí, že to jsou vojáci, kteří se za peníze nechají najímat i cizími státy, cizími organizacemi a za peníze bojují tam, kde je pošlou. A protože my jsme součástí NATO, což je zločinecká organizace, protože ona má ve svých stanovách, že to je obranná organizace a že veškeré článek 1. Ano, veškeré ty potenciální války bude nejdříve řešit diplomaticky, tak podívejte se, ona, a zaprvé Severoatlantická aliance, a ona útočí v Iráku, v Libyi, v Sýrii, v Afghanistánu, no, v Jemenu teďka, kde mají své zájmy, tak tam je NATO. A sem tam si zobnou i spojenci. Takže ti naši vojáci tam jdou za peníze. A konkrétně v Afghanistánu, protože oni mají tabulkové platy, které jim jdou tady doma, těm rodinám, a v tom Afghanistánu dostávají diety. A nejenom v Afghanistánu, oni jsou všude jinde po světě. A jsou placeni podle toho, jak nebezpečná lokalita tak, to je. V Afghanistánu dostávají 5200 korun denně vážení. To už se říkal. To je... Já vím, já to jenom zopakuju. A to znamená, že všichni ty vojáci tam jdou kvůli penězům. Ale co mě nejvíce zarazilo? Já tady mám telefon, tak to potom to budeme řešit. Co mě zarazilo teď ten telefon. Dobrý večer, nebo dobré odpoledne. Dobrý večer, pane Kapal. Dobrý večer. Paní Zmundová, paní Irena. No? Zdravíme, Irenko. Ano. Já bych sem chtěla jenom říct ohledně toho, co se stalo s těmi Romy. Ti začínají napodobovat muslimy a já myslím, že i naše vina je to. Nás lidi. Protože za prvé, my jsme potom národ plevelem, přece rozdělit zrno dobré od plevele. A když my si to necháme líbit, tak budeme tím plevelem zadušení. A právě se to líbí vládě, protože oni tímto plevelem jsou krmeni, aby zůstali ve vládě stále žít a mohli si kvůli těmto zlým lidem žít jako muslimy. Ti jsou taky zlí a aby byli voleni nastálo. Teď už najednou jim narostl hřebínek těm Romům a budou nás takhle už dělat stejně jako ti muslimy. Lidé, prosím vás, já jenom znázorňuju. Nejste přece plevel. Jste zrno dobré, které je třeba oddělit od toho plevele a braňme si svoji zemičku. Buďme jednotní, jako to zrno krásné. Buďme prostě jak ovoce, jak strom, který prostě plodí dobré ovoce. A nebuďme plevelem, buďme pravými lidmi, kteří jsme dobrým národem, který budeme bránit svou vlast a nenecháme tady řádit. A to jsou kdo? To je ANO, ČSD, TOPka, ODS, KDU, tíhlenský lidi, Metnar, Poche, Hamáček. Piráti. Tíhle lidi žijou právě na tímhle těchto lidech Romech, aby byli věčně voleni a ještě muslimy si jdou sem volat, aby byli stále tady krvelačná banda. Tak prosím vás, lidé, nejste stejní snad, jak ta vláda. Jste snad hodným národem a jste dobrým ukazatelem, že budete dobrým zrnem a bude to dobrým normálně, jak když je ovoce dobré. To bych chtěla skončit a zatím na dobrou... Děkujeme, Jirenko, nashledanou. A máte já bych ještě pravdu. Dodal, že paní Irena zapomněla na Piráty. Dobře, ale... Protože to je jedna z hlavních vítačských stran. Ano. A dokonce Bartoš je člen Antify, která je ve Spojených státech zakázaná jako teroristická organizace. Já jsem viděla jejich útoky, je to něco otřesného, opravdu. Ale paní Irena tady i nakousla jednu velice důležitou věc, a sice je to o tom, že cikáni
mají zrovna tak, jako máme my všichni, přístup k telefonu a tak dále a na Facebook. A z toho, co tam vidí, kde je zcela jasně ukázáno, jakým způsobem jsou vlastně muslimové preferovaní, že se kolem nich chodí jako po špičkách. To, co dělají na západě, co dělají v Itálii, v Německu a tak dále, to oni všechno vidí. A v podstatě jim to je návodem. Já si pamatuju, že kdysi dávno prostě se nesměli v televizi ukazovat násilné filmy a tak dále. A děti se, bránilo se dětem, aby to násilí viděli. Tady ho vidí neustále. A to právě i ty malé děti v tom bazénu a všechno, celkově ta společnost hrubne. Je to něco strašného, ty tam máš telefon, takže já předám slovo. To jsem zase já, Irena, já jsem zapomněla. Ano, piráti, to je úplně mafie drogistická, ta zničí úplně mládež. To je vrah pro mládež. Oni prostě jim prodají drogy a potom oni si vydělají a ty lidi umřou na ty drogy, budou mrtví, tak jak ten Babiš, že jo, tady muslimy pozvat, aby prostě ty důchodci byli zlikvidováni a nemuseli být důchody a prostě, aby si mohli ty důchody zůstat v státu a národ, starý lidé, kteří jsou neschopní, budou povražděni. Tak jak Roma má, tak aj ty má muslimama. A stan aj zelení, to je to samé. Jediný, kdo je, to je jenom ODS. ODS, ty jsou zlí. Ty jsou zlí, to je banda stejná jak piráti. Jako KDU a jako ANO. A teď ještě bych chtěla říct, jen volte SPD a lidé, brante tuto zemi. Prosím vás, nebo to už je moc, to nesmíme si, to je pro nás ostuda. My se děláme, jako kdyby jsme byli hloupými. Teď my jsme dobrý lidé, snad nemusíme se stydět za sebe. Tak zatím, naschle. Naschledanou. Takže Vladimíre, já jsem to de facto řekla, návod, který vidí na násilí, všude je to kolem nás, nakonec je to i v té televizi taky, kde jsou samé akční filmy a potom tady by to, ještě tady to se jedná o to, aby lidi, hlavně chlapi, byli odvážní. A když se podíváš, co se vychovávalo za posledních 15-20 let z těch mladých kluků, tak to nejsou chlapi. Protože chlapi za nás, když my jsme byli mladí a viděli jsme někdy nějaké hajzly, kteří ubližovali třeba ženě nebo děcku, tak jsme šli a bránili a prali jsme se kvůli tomu. A dneska, když ty kluci se neudrží pořádně ani na nohou, a to je právě taž to špatné. A tady na tom případu v tom Dubí bylo jasně vidět, na mentalitu českých mužů. Já se strašně divím, že se tam nenašli 3, 4, 5 chlapů, ale opravdu chlapů, aby tam vlítli na ty cikány a nenechávali toho kluka nešťastného, aby ho takhle zmydlili. Já ti jenom řeknu takový případ, nebo příklad. Martin Maxa, pamatuješ, zpěvák, zastal se jakési ženy, ke které se její partner choval opravdu velmi hrubě, tahal jí za vlasy a tak dále. On se jí zastal a nakonec to skončilo u soudu. Jak to dopadlo? Martin Maxa byl odsouzen. A to je ten paradox tohohle toho pitomýho státu. Máme tady pitomou justici, to není justice, která by hledala spravedlnost. Na to narážíme pořád, všude. Ta soudí podle objednávky. A protože pan Maxa se jaksi nehodil, no tak ho odsoudili. A já jsem to četl samozřejmě. A toto jsou... využili toho, že to byla známá osobnost a toto vážení, tyto příklady byly exemplárními případy, aby lidem říkali, vidíte, nezastávejte se nikoho, nechte je ty lidi, ať ho třeba umlátěj, nepente se, nemontujte se do toho, nebo to odnesete. Ano, takový, aby je odradili. To je všechno úmysl. A jestliže ty lidi na to budou v podstatě skákat na tenhle ten lep, no tak až sem přijdou ty muslimové a už tady jsou, tak ty potom si budou vraždit, jak chtějí. Ale to už je zase něco jiného, tam už jde o život. Tady taky šlo o život. Zřejmě vybrat, ano, v Dubí, ano, samozřejmě. Tam šlo taky o život. Ono se to stupňuje neustále.
Jo, a takže já říkám, nejdříve to bylo třeba u toho soudu s tím Maxou, jenom, jak se říkal, exemplární případ, ale jak se ta situace neustále vyhrocuje, tak v podstatě nám už brzy bude skutečně o holý život. No samozřejmě, protože vám někdo přijde, řekne, jako vypadni bude... z baráku, já tady budu bydlet a co? A co dělají soudy? Co soudy dělají v Německu? Nebudou mít nástroje na to, aby zjednali pořádek. Ne. V Německu mají zákon, že když se vloupá do bytu migrant, tak ten majitel ho nesmí vyhodit, protože on na to má právo. A už byl dokonce jeden majitel odsouzen, protože toho migranta vymlátil klackem pryč. Takže ty zákony, tady je jenom občanská neposlušnost. Krásně to zpívá Karel Hašler v té písničce Svoboda je svoboda. Můžou zavřít jednoho, můžou zavřít 100, můžou zavřít 1000. Je nás 10 milionů do prčic. 10 milionů lidí přeci nezavřou. Tolik věznic nemají. Jak jsou lidé pohodlní v současné době? Zvykli si na určitý styl života, na klid. A já říkám, mají na to právo. Ale pozor, pak přijde situace, kdy prostě musíte odhodit všechno a jít bránit ten svůj životní styl, ten náš životní prostor, který tady máme, to je náš životní prostor a my se ho budeme muset ubránit. Nehledě na to, když se vracím k tomu dubí, kdyby tam přišlo, já by těch cikánů bylo asi 7 nebo 8, kdyby pat z chlapů, tak cikán vždycky, když je v menšině, uteče. Tak by se to nestalo, ten kluk by nemusel být ve špitále. Takže to je jenom na tom, že nejsme chlapi, jaký máme být. Tak slyšíme se? Dobrý večer. Ano, tady je Jiří ze Severní Moravy, já vás zdravím oba dva. Zdravíme. Povídejte. Chtěl říct, vyrůstám tady na Ostravsku, vyrůstal jsem mezi cikány, a tež někde byly problémy větší, někde byly menší, ale hodněkrát se mi stalo, že jsem i vyrůstal vlastně. Chodili jsme spolu do školy a to a zastal se mě kolikrát, že třeba jeho bratra nebo sestřenici nebo co, vždycky do kina, jak jsem šel, dej mi korun na kino, jo, a to já jsem měl s ním strach, bo jich bylo hodně, že? Aha. No a ten Láďa vždycky přišel, ten starší, a říkal, hej, ty, More, to je můj kamarád. To není Gáčo, to je náš, to je můj kamarád, dej šáneš na něho, já tě zabínu a to. Takže jako kolikrát se mě i zastal, že je to fakt, že jako oni to odkoukají v televizi a všude, jak ti muslimáci se chovají a že můžou, jo, a že nic se jim nestane. A jsou výjimky samozřejmě. Samozřejmě. Jak jsou dobří Romové, tak jsou dobří Češi, že, a bílí. A jak jsou špatní Romové, tak jsou i jako špatní ostatní. Nemůžou. To je samozřejmě. V každém národě prostě jsou dobří a špatní, no. To je pravda. To je takový můj poznatek. Jinak děkuji vám velice za práci, kterou odvádíte. Já vás bedlivě poslouchám každý den a budu. A říkám, i když to vyčítají různý a jiné lidé, co ti to dává, furt ta politika a kde si, co si a tamto. A říkám, ale stejně nic neuděláš. Říkám, já nic neudělám, ale vím, co můžu čekat. Vím, na co se můžu připravit. Tak. Ty nevíš nic. Ano, ano. Děkujeme moc za podporu. Ano, máte pravdu. Musíme se připravit a vy budete vědět, kdy a jak. No a on říká, no a stejně ti neřeknou pravdu. Říkám, tak si seženu informace a porovnám si to a udělám si sám obrázek. No já jsem se včera díval na ČT1 a na Novu a tam říkali to a to. No. No tak jsem mu říkal, tak to se díváš na ty správné stanice, jestli tam si chceš dovědět pravdu, tak to, co oni řeknou, tak si obrať. Ano. 360 stupňů, naopak, jo, a to je pravda prostě. Ano, je to tak. Ano, je to tak. Tam. Dobře, budu poslouchat dál, děkuji vám. Tak máte to, čumím na bednu. A tak já jsem dostal teď, já mám hned další telefonát takovému. Tak, prosím. Dobrý večer. No, to jsem opět já, Blanka Skladná. Ano, zdravíme. Pán teďka říkal, že měl přítele cikána a tak. Tak já jsem vyrůstala s jednou jedinou rodinou cikánů tady u nás ve vsi. S jednou jedinou. Kamarádili jsme se. Nikdy nás nenapadlo na sebe útočit, nebo prostě, že ty jsi cikána, ty jsi bílá. Ne, nikdy. Zůstalo nám to až do opravdu pozdních let.
to přátelství, protože ten kluk pracoval a měl bílou ženu a všechno. Jenomže ona porodila 3 děti, staršího chlapce a 2 dvojčata, chlapce a dívku. A ačkoliv jsem byla jejich absolutně jako docela největší přítelkyně, když měli problémy, vždycky jsem jim pomohla. Třikrát mi vykradli chatu. Škoda za 400 tisíc. Zničili plastový okna, vykradli všecko. Ty jeho děti, který jsem podporovala od mala. Jakmile něco neměli, viděla jsem, že třeba mají nějaký potíže, že se na toho Milana dívají jako na toho otce, že je cikán, že má potíže s prací. Vždycky jsem jim finančně pomohla, přinesla jsem jídlo, věděla jsem, že je to těžký prostě, když oni mají takovou pověst, že je těžký pro toho Milana nějak to prostě udělat. Pomohla jsem jim neskutečně a přesto mi ty děti tohle udělali. Na konci zničili i hrob. To už byla poslední kapka a to jsem si opravdu oblíkla Kanady, vykopla jsem tam dveře a jim jsem vykopla těm starým zuby, protože už toho bylo na mě. Dostala jsem podmínku 2 roky, tenkrát si pamatuju, no ale stálo se za to, srovnala jsem to a odstěhovali se. Ale chci říct, že tohle přátelství opravdu nefunguje, protože u nás fungovalo do té doby, než ty děti dorostly do nějakých 12-14 let. A ačkoliv věděli, že teď je nesmějí ublížit, stejně šli a stejně to udělali a udělali to tolikrát za sebou. A ta škoda skoro 500 000, nikdo mi to nikdy nenahradil. Soud to nezajímalo. Bylo jim 15, 14, nezajímalo je to. To je problém právě s tou mentalitou tohleto. Bohužel, krv není voda. No, tohle případě. Ale jako nakonec se změnil i ten Milan, ten jejich otec, který se mnou vyrůstal celý život. Je o 5 let starší než já. A nakonec i on se změnil tak, že on najednou z něj není cikán. Najednou je z něj Rom a má svý práva. Tak jsem teda použila v Kanadách svoje práva a řekla jsem mu, a teď se dovolávají svý práv. Jo. Ale já chápu, že každý na tohle nemá, že každý to nemůže udělat. Já to rozumím, ale já už jsem byla tak zoufalá, že jsem si říkala, do prdele, tak ten soud není schopný, jo, nic vyřešit, nic z nich nedostaneme, zničili nám 3x všecko. No, tak jsem si je podala jednou po druhém. Takže já jsem si teda spravedlnost zjednala, ale po svým, ale zaplatila jsem za to trestním rejstříkem 2 roky podmínky. A to je právě ono. Jste chrabrá žena. To je to za prvé a za druhé. To k tomu oni to chtějí dovést. Protože oni jsou novodová šlechta. A ještě jednou věc si musíme uvědomit. Ukrást pro cikánskou mentalitu. Já jsem měl kamarádku cikánku, byla to slušná ženská, celý pracovala celý život slušně. A ta říkala, cikáni nevidí ukrást někomu něco, co nemá, jako zločin. Pro ně to je normální. My to chceme, on to má, tak si to vememe. Jo, začalo to... On to dobře věděl. On to dobře věděl, že je to přes čáru, že ty děti by to neměly dělat. A když už by to neměly dělat, tak rozhodně mě ne. Jo? A přesto to udělali. Dokonce mi ukradli na hrobě, mi urazili za 25 tisíc vázičku z antikóru, která tam byla 50 let, kterou nechal udělat můj děda. Kdysi, jo. Samozřejmě, že už jsem se jí jako nedohledala ničeho, i když jsem pár lidem zrušila vizáž, tak jsem zjistila, že jí dali do sběru, no, tak už jsem jí stejně nedohledala. Ale jako, víte co, já jsem čekala dlouho na tu spravedlnost. A když jsem viděla, že ta spravedlnost nepřichází, tak prostě jsem si obula ty Kanady a víte co, vy jste sám říkal, jaká je to bolest, když vykopnete někomu zuby. Ano, no, já to zažil. Její mámě chyběly dolní horní. No tak oni si to rozmysleli, že jo. Tak se radši odstěhovali a teď to nejsou žádný cikáni, mají klid. A všichni za mnou chodí a říkají Blanko, ty vole, to je dobře, že tenkrát, že jo, že jsi to udělala a to, ale proč to neudělali oni? No. Oni chlapi v hospodě, když tam přijdou, řeknou Blani, tady máš panáka od nás, že jsi to udělala, já se ho nevezmu, já říkám, já ho nechci od takového sraba, jako si ty, proč jsi to neudělal sám? Hmm. Yeah. No.
Jo, tak to jste právě na to kápla. Tohle to bude se muset český národ naučit se bránit, pokud bude chtít přežít a nebude chtít dopadnout jako západní Evropa, protože já se obávám, že se té migrační vlně neubráníme. Ale tady Blanka řekla jednu velmi podstatnou věc, a sice tu, že vlastně dřív my jsme tady poměrně v klidu, to bylo soužití, sice občas jako nějaký incidenty byly, ale bylo to snesitelné. Ale tady ta společnost vlastně vytvořila tu elitu, jakousi z cikánů. Oni mají různé neziskovky pro začleňování a tak dále. To všechno, to jsou velký peníze, které se v tom točejí. A v podstatě to je to, že my jsme diskriminovaní. Oni vlastně, ta společnost z nás dělá rasisty. Doslova, ano. My vidíme nespravedlnost a my se nesmíme bránit a říct to, protože je to nespravedlivý. Tady prostě spravedlnost není. Není tady spravedlnost. Kdyby bývala to nějak před lety, než to začalo, řekla tomu Milanovi, že je Rom, tak by mi prostě poslal opravdu s odpuštěním do prdele a řekl, já nejsem žádný Rom, ty vole, já jsem cikán. Ale najednou se to tady začalo zmáhat a já jsem mu řekla, hele, jak se máš, cikáne, jako vždycky, s úsměvem. A on se na mě podíval, co si to dovoluješ, já jsem Rom. A já jsem říkala, ty vole, tak ty chceš, abych ti taky vykopala zuby, nebo co? Je to tak, my jsme si je naučili tohleto. Já už to zase říkám několikrát, ale umíte si představit 40-letýho nebo 35-letýho cikána, který řekne, že v životě ani hodinu nepracoval. No, to je právě ten důsledek. To je přesně toho, ten důsledek toho, jak jsme si je vychovali, takové je máme. On pracoval, o rodinu se staral, ale jakmile tohleto, jak říkáte, bobtnalo a nabíralo to na té síle, ten romský aktivismus, tak samozřejmě pracovat přestal. Samozřejmě. Totiž jakmile... A kdybyste viděli, byla jsem tam, kdybyste viděli jejich byt, jak jim platí sociálka. Já teda mám rodinný dům, nemůžu si stěžovat, nejsem chudá, ale když jsem viděla, v čem bydlej a zadarmo, tak jsem se říkala, ty krávo blbá, proč chodíš do práce, platíš daně, platíš na finančák za takový barák, platíš údržbu takového baráku, do prdele, co by za to dala být černá. Ale víte, že já nemám rád Jiřího X Doležela, protože on je ujetej. Hulič. Ale řekl jednu krásnou věc, až bude příští sčítání obyvatel, tak se prohlásí za Roma, protože bude beztrestný. No tak vidíte, no, občas asi, když se nespouří a náhodou je stříznevej dva dny. No právě, jinak říkám, je to zvolenec. Chtěl by se něčem namazal. No ale tady to řekl celkem rozumně. Tak jo, díky tak za... Tak já jenom zase k tomuhle. Jasně, děkujeme, nashledanou. Naschle. Takže ještě jednou, vlastně to zhoršování situace, která tady je mezi Romy a normálně bílou populací, za to může tento systém, který tady vytvořil pozitivní diskriminaci, vytvořil z Romů jakousi šlechtu nedotknutelní. Vladimíre, když řeknu nedotknutelní, co ti to připomíná? Nepřipomíná ti to náhodou Indii? No samozřejmě, to je přesně ono, oni byli takhle nakastovaní, oni to mají v genech a oni si to takhle v podstatě díky našim neschopným politikům a díky v podstatě západní takzvané demokracii, tak oni se do té nedotknutelné kasty propracovali, oni jsou nedotknutelní. No a my jsme opět zase se dostali k demokracii, která je pokroucená, které se říká západní demokracie. My jsme předtím měli socialistickou demokracii. Demokracie má tolik přívlastků, že v podstatě už se přestala fungovat jako demokracie. To už je tak zprofanované slovo, že se vlastně už nikdo ani neví, co to znamená. Samozřejmě, ono to nikdy neplatilo. Sám její tvůrce byl znechucen s tím, co se z toho stalo. Nicméně je to pořád, jak říká Winston Churchill, když si řekl, že je demokracie strašně skorumpovaná, je to strašný, jak se tam dostávají špatní lidé a tohleto, ale přeze všechno nic lepšího nemá, nic lepšího nezná. Jsou tady lidi, kteří by chtěli osvícenou monarchii.
Já jsem si říkal, tak osvícený monarcha byla třeba Marie Terezie. Jo, to je, a podívejte se, jak tady, kolik tady umíralo lidí a tak dále. Demokracie je opravdu, pokud teda to je pravá demokracie, když to u nás a ve světě to není demokracie, ale demokratura. Víš, to je jako s tím islámem, ten také není takovej nebo makovej, ten je jeden. Demokracie je jedna a to, co tady máme my, to demokracie není. To je demokratura. Tak. Tak já bych se ještě vrátil k těm klukům z toho Afganistánu. Víte, co mě zarazilo? Český národ je měkosrdcatý. A nevím, kdo si vymyslel, a najednou jsem četl na mainstreamových serverech, že okamžitě během 3-4 dnů Češi poslali rodinám těm pozůstalým těch vojáků zavražděných, poslali na víc jak 3 miliony korun. Nikde jsem nečetl a pídil jsem se potom. Pořád jsou tady hodní lidé. Jsou tady hodní lidé, ano. Ale teď jsou tady také zároveň takoví, kteří to zneužívají. Tak, a o tom chci mluvit. Není možné, aby to zneužil někdo. Já se to obávám, že asi jo. A kolik dostanou jo. ty rodiny? Co to vlastně? Tam totiž nebylo. Jak to tam vypadá? Nikde. Tak neprůhledné. Nikde jsem se nedočetl, že by ty rodiny zveřejnili své konto a požádali o pomoc. To byl zase někdo, kdo si udělal konto, nějaká organizace, člověk v plísni, nebo já nevím kdo, a to, tam se posílají peníze. Mě by zajímalo, jestli se někdy vůbec dozvíme, kolik z těch 3 milionů korun, co lidé, soucitní lidé poslali na to konto, co bylo uvedené, kolik ty rodiny, ty pozůstalí z toho dostanou. Já mám obavy, aby to třeba nezřídili nějaký šmejdi, kterých tady je prostě spousta. No, přesně tak. A lidi si to neověří nic a posílají peníze. Jo, jsou, říkám, někosrdcatí, ale mě těch pozůstalých podle mě je jediná, taky na to. Jediná skutečná podpora je přímo těm lidem. To znamená posílat to přímo, adresně. Ale to by ti lidé museli to konto oznámit a muselo by to být prezentováno v médiích. No nic takového jsem nečetl. Já jsem nikdy nic takového nečetl, takže nevím, kdo to konto organizuje. Založil, kdo to organizuje, kolik z toho ti lidé dostanou a tak dále. Já uvedu příklad. Když byli v 97. ne, 2002, když byly Záleznice, tak tam Adra dělala sbírku pro lidi finanční a já jsem se tam bavil s jedním tím pracovníkem toho vedení té Adry a on mi řekl, a jestli pak víte, vážený pane, že z každé stovky dostanou ti postižení lidé tady tou potopou, že dostanou 2 koruny. Všechno ostatní spotřebuje administrativa a mzdy. Když byly troubky v 97. roce, tak firma Coca-Cola tam poslala kamion do troubek a okolí těch minerálních vod, ne Coca-Coli, minerálních vod, s tím, že ten řidič měl ty vody rozdávat. Tam se dostavil do těch troubek, dostal se až tam s tím kamionem, nebo poblíž, a lidi byli celý nadšený a najednou se tam objevili nějaký pracovníci nějakých těch charitativních organizací a říkali, tak to ne, to vydáte nám a my to tady budeme prodávat za 20. No tak ten řidič se namích, otočil, jel kus dál na nějaký kopec a na ty lidi tam potom houk a říká, lidi, pojďte, já vám to rozdám, protože se to má dávat zadarmo. To jsou takové organizace charitativní, které chtěli, ta Coca-Cola to zaplatila. To je hyenismus. To je hyenismus. A tohleto mě vadí, že ti lidé v dobré víře posílají peníze těm pozůstalým, ale nevědí, komu vlastně ty peníze posílají a kolik z nich, z těch peněz, zůstane těmto šmejdům mezi nechty. Já musím teda říct konkrétní případ zase. My, když jsem byla zastupitelstvo, tak v roce 2002 dělala se tam sbírka a obec také přispívala částkou a ty peníze, které se vybraly, tak jsme požádali starostu postiženého městečka tady u Berounky, aby vytipoval rodinu, která byla postižena hodně a těmi
záplavami. A přímo konkrétně této jedné rodině obec poslala částku nějakou, to, co se vybrala ještě s tím příspěvkem teda od té obce, aby ti lidé dostali celou tu částku a aby nebyla někde okrojovaná někým, kdo se chce na tom napást. Takže takhle konkrétně adresně prostě. Tak je to správné, protože posílat. Když se posílalo na adresu, na konto obecního úřadu Zálezlic, tak většina těch peněz šla na infrastrukturu obce, na obnovu infrastruktury obce, třeba, ale důležitou pro ty lidi. Určitě, já neříkám. Vodovod, aby fungoval, aby tekla čistá voda, kanalizace rozbitá, že jo, a tak dále. Ale ti lidé, ti, kteří přišli o všechno, tak ti dostali od státu nějaký příspěvek a většinou si to museli zadlužit se i starší lidi a stavit si to znova. A proto já tvrdím, že přesně jak to udělali jste vy, dát to konkrétním lidem, ale zase on je to strašně těžký. Nikdy nemůžeš být úplně spravedlivý. Přesně tak, přesně tak. Jasně, toho jsme si byli vědomi, ale i ostatní obce tady se zachovaly podobně, takže no, my jsme taky dávali, jsme nebyli jediná obec, která by takhle těm lidem pomohala. Tak. My jsme dávali taky. Ale je potřeba u toho přemýšlet a skutečně v dnešní době, kdy žijeme mezi vlky, protože já mám takový pocit, že to je, možná, že i vlci mají to lépe zorganizované, ale chováme se ještě hůř než ty vlci mezi sebou. A právě to mě trochu zarazilo. Zaprvé jsem říkal, že Češi jsou hodní lidé, když posílají. Jo, mimochodem, jestli pak víte, vážení, že Češi jsou jedni z řekl bych, soucitnějších národů v Evropě, možná i na světě, protože na všelijaké živelné, velké živelné pohromy posílají třeba daleko víc peněz občané lidé, než lidi v Americe například, nebo v Německu. Takže kromě nás, Čechů, jak jsem se dočetl kdysi, tak snad byli v té době Švédové, kteří posílali víc, ale jinak už ve Švédsku tam je to už zabité, tam je to ztracené, to je vzorový ztrát nového světového řádu, ale Češi jsou jeden z nejsoucitnějších národů na světě. Bohužel ten soucit jde ruku v ruce s tím zápecnictvím. Ale také je to zneužitelné. A je to zneužitelné, přesně tak. Je to zneužitelné. Já tady domů SMS-ku. Buď tak hodný. Zdravím vás, pane Kapal a paní Soňu, a chci vám moc poděkovat za tento perfektní pořad. Je to fajn, někdo zavolá, nahodí téma i diskuze. Prosím, dávejte tento pořad denně. Jen tak to jsou probrána živá a volavá témata a to, myslím, posluchače nejvíc zajímá. Ještě s paní Soňou perfektní komentovaná dvojka. Děkuji, Fanda. Juchu, děkujem. Děkujem Fandovi. A vážení posluchači, my si teď se Soňou dáme ještě do nějaké přestávku a budeme pokračovat v naší debatě potom. Pustím tam nějakou... Témat je spousta. Přát a volat na telefonní číslo. A teď my si dáme se Soňou už 4 hodinky přestávku. A těšíme se. Těšíme se ve 4 hodiny opět naslyšenou s vámi. Tak a máme po přestávce. Jsme tady zpátky. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre, a vážení posluchači. Dobrý večer, Soňo. Děkuji. Tak budeme pokračovat. Ty jsi chtěla ještě říct něco, co se týče, než dáme prostor zase posluchačům. A něco ještě o těch vojácích v tom Afganistánu. Ano, já bych tam ještě doplnil, co jsem se taky dočetl. Víš, mě těch kluků samozřejmě moc líto, protože to byli mladí lidé, kteří měli rodiny. Jeden z nich prohlásil dokonce, že už je na poslední misi. Měl pravdu. Skutečně. Oni měli velký pech. Oni totiž byli v nesprávnou dobu, na nesprávném místě a podcenili určité indicie, které to jsou chvilkové, to jsou vteřinové indicie, kdy musí zareagovat. Jak je možné, že před nimi šel Afgánec, který zaklekl, za nima Američani, kteří taky prostě se položili hned na zem. Oni tam zůstali stát jak tvrdí.
a odnesli to. Ano, protože ten Afgánec i ti Američané byli sice taky zranění, ale přežili. Mm-hmm. Ty reakce tam byly správné. Ty chudáci naši kluci prostě tam zůstali a dostali úplně plnou dávku. Je mi to horý, takže to, ano. Nemohli to přežít. A je opravdu velmi tristní, že lidé musí riskovat své životy, aby si vydělali nějaké peníze, protože takové peníze, které si tam, ty si je zmiňoval, které si tam vydělají a které v podstatě těm rodinám pomůžou, protože si postaví, zařídí se a tak dále, tak jak prostě v těch mladých rodinách to je, oni nemají tady šanci. Oni prostě tu šanci vydělat si takovéhle peníze nemají. A já si myslím, že kdyby lidé byli dobře ohodnocení, takže by nebyl takový zájem. I když na druhé straně jsem četla, že pakliže by odmítli tam jít, tak oni už pak jaksi mají útrum. Oni jsou potom potrestáni za to, že nejsou dostatečně poslušní. Tak oni musí, když už se tam přihlásí, to na bázi dobrovolnosti, oni se tam hlásí. A jakmile je jednou vyberou, tak už to je jako rozkaz. Jinak já mám známého, nemůžu říct kamaráda, ale známého, je to zástupce, byl to na zástupce náčelníka vojenské policie České armády České republiky, který byl na 4 misích. A když jsem se s ním bavil, tak jsem se ho ptal, zdali tam byl kvůli nějakému přesvědčení boji proti teroristům a tak dále a tak dále. On říkal, ne, já jsem tam jezdil pro peníze. A on směl být maximálně na 4 těch misích a potom byl z té armády propuštěn. Sice má výsluhy, byl vysoký důstojník, ale byl propuštěn. A to je zase odvrácená tvář naší armády, že ti veteráni jsou odkopnuti. Podívejme se na veterány ze zálivu, kteří to odnesli zdravotně a četl jsem o nich, od nich nějaké, co to přežili. Tak takové blogy nebo přípisy a byli odkopnuti. Takže společnost je vytěžila a už jsou nepotřební. Mám tady SMS-ku. Dobře, takže se podíváme. Vážený pane Vladimíre a paní Soňa, co se týče těch tří mrtvých vojáků, je škoda těch mladých životů. Ale s tím rizikem tam přece šli bojovat za cizí zájmy. Každá válka má své oběti, taková je prostě válka. Posílání vojáků za cizí zájmy a šaškování NATO na ruských hranicích a naše hranice bude vrátit kdo? Píše paní ano, Marie. Souhlas. Proto já jsem tvrdým zastáncem našeho vystoupení z NATO, protože tím, že my jsme v NATO a jak víme, NATO provokuje Ruskou federaci, jako když šťouchá do spícího medvěda klackem, tak jsme de facto nepřátelským státem vůči Ruské federaci. A Sergej Lavrov to už prohlásil jednou, že všechny státy NATO v případě napadení Ruské federace vojensky budou nepřátelskými státy a podle toho s nimi bude naloženo. Z tohoto důvodu taky já jsem tvrdým zastáncem vystoupení z NATO, když navíc jsme o něm nerozhodli, bohužel jako v případě Evropské unie, v referendu, ale prostě jsme tam byli vecpáni. Politiky, zrádcevskými politiky. Tady nebylo žádné referendum. Nebylo nic takového. Já bych tam nikdy nevstoupila a také s tím nesouhlasím, že jsme tam vstoupili. Já si pamatuju, jak tehdy Václav Flaška Havel prohlašoval, že hned po té sametové podvodu hadrové revoluci prohlašoval, že musíme zrušit Varšavskou smlouvu a potom přestane mít důvod existovat NATO. Protože v podstatě ten bipolární svět studené války skončil. A pak byl první, který jásal nad humanitárním bombardováním Jugoslávie. Však má taky bistu v americkém kongresu. A on to spíš vypadá jak neandertálec, aby stál ten umělec, která se na něm podepsal na chudákovi. No já si myslím, že byl docela věrný. Nicméně, že mu ještě oni přidal, že přidal. To vypadá líp. Ona ta Havlérka a ty sluníčkáři tvrdí, že to nikdy neřekl.
On neřekl humanitární bombardování takto. On řekl, že to bombardování bylo v důsledku humanitní akce, což je v podstatě totéž. Ale slyšel nás to nikdo strašná spousta. Nikdo neodpáře. Máme tady telefon. Vypovídající je to o něj. Je to o něj vypovídající. Dobrý večer. Dobrý večer, zase Blanka Sladna. Já mám připomínku k panu Kapalovi. Opravdu, opravdu zásadní. Pane Kapal, když už lidem vykládáte, že bude Rusko reagovat na státy, které jsou v NATO, děláte to špatně. Musíte říct, jak bude reagovat. Musíte tam lidem na tom rádiu vysvětlit, že prostě spálená země. Aby si náhodou nedělali iluze. Jo, vy jste to řekl tak kulantně, ale jako mě to nestačí. Ale vy jste asi neslyšeli na naše dřívější pořady. Protože my jsme tady měli pořad s vojenským analytikem Martinem Kollerem už před časem, najdete to na archivu, kde jsme jasně hovořili o tom, které cíle by byly zasaženy jako první, co by to znamenalo pro lidi a jak bychom dopadli jako stát, kdyby, nedej bože, vypukla válka Spojených států. Byla taková odstrašená kaskáda. Kurva, to pojede balet. Takže my jsme o tom jasně hovořili. Takže já nebudu strašit lidi znova, když už jsme jasně hovořili, co by to znamenalo, kdybychom byli na straně útočníka. Já to nevidím jako strašení. Já to vidím jako reálnou věc, která by se mohla stát. No ona ne, prosím vás, vidíte, a zase neříkáte teďka pravdu vy. Ne, že by se mohla stát. V případě napadení Ruské federace Spojenými státy, válečném napadení Spojenými státy Evropskou unii a NATO, tak tato situace nemůže se stát. Ona se stane. To je naprosto jasné. Konečně jsem vás donutila, abyste to řekl. Ale já už to říkal tady několikrát. O tom jsem právě hovořil, že už jsme to říkali několikrát. Dneska jsem to neřekl. Tak jsem vám udělal radost aspoň. No. Výborně. A já na tom životě tak nelpím. Jako, já nevím, asi jsem divná, ale opravdu nelpím. Jo. Takže mě by to ani, já nevím, vadilo, nevadilo. Já ani nevím, mě je to jedno. Ale, víte, co je na tom nejhorší? Ano. Víte, co psali lidi, kteří přežili Hirošimu, a dokonce byl člověk, který přežil Hirošimu i Nagasaki. A co psali ti lidé potom, co měli ty následky z toho ozáření a všechno popálení, že živí záviděli mrtvým. To psali lidi v těchto dvou městech, kteří opravdu zkoušeli. Ale jako to je zvířata. Psáno v Bibli, že živí budou závidět mrtvým. A to nejsem nějak věřící. A to je, to je všechno, co mi přijde pod ruku. Svatý, to je evangelista Ján. Ano. Tak, ano. Tak jenom abyste jako opravdu, když už o tom mluvíte, tak o tom mluvte na plný koule. Dobře. Tak jo. Mějte se na shledanou. Tak. Ono o tom se mluví opravdu velmi těžko, protože když člověk domyslí, teď jsme měli nedávno výročí svržení atomové bomby na Hirošimu a Nagasaki a jaké tam byly následky, jsou tam do dneška. A jak vidíte, stejně se lidé neponaučili, ale ti, kteří se tím peklem prošli, muselo to být něco strašného. A neměli by lidé na to zapomínat. A zapomíná se, bohužel. Tak a tady mám velice důležitou SMSku. Zdravím vás oba. Armáda ve spolupráci s Charitou České republiky zřídila v roce 2014 Vojenský fond Solidarity. Jsem nyní ve vyhlášené mimořádné sbírce, lidé posílají peníze. Dnes popolední bylo na účtě už přes 4 miliony. Zpráva ČTK České noviny to psali na pomoc rodinám padlých vojáků. Takhle sbírka napadenému Davidovi v dubí na nové zuby. Ta by nebyla. Jeden implantát zubu je o 10 000 korunách, píše Jana z Prahy. Já vám děkuji, paní Jano, za tu informaci, protože já jsem to nevěděl, že tady byl nějaký fond Solidarity, já se zase o to moc nezajímám. Nicméně jsme u toho, co jsem tady říkal, Soňo.
posílá se to na jakýsi charitu. A já mám pořád mám v uších slova toho člověka z té Agry, nebo Adry, který říkal, 2 koruny ze vybrané stovky se dostanou těm, kteří to potřebují. 2 koruny. Ostatní se sežere. To vyúčtování určitě nikde nikdo nezveřejní. A navíc ještě jedna informace, to si pamatuju, pamětníci z roku 97, když byly povodně a byly troubky, tak vyhlásila charitu sbírku peněz Červený kříž. Já jsem tam taky na Červený kříž pro těm troubkám, na tu pomoc poslal 5 000 korun. A pak po čase jsem se dočetl, že šéf Červeného kříže, který byl potom vyhozen, tak si okamžitě po těch penězích, to sešlo se tam hodně milionů, tak si koupil Ferrari. Takže já jsem říkal, a tím jsem skončil. A potom, když jsem se to dozvěděl, tak těch zálezlících, já jsem tam byl jako první píšící novinář, ještě mě tam přivezli armáda České republiky vrtulníkem, protože se tam jinak nedalo dojet. A tam jsem dal pomoc, finanční pomoc člověku, kterého jsem považoval za největší postiženého. Byl to člověk, který neměl nohy a přišel o všechno a jeho dcera, která mu pomáhala, přišla taky o všechno, tak tomu jsem ty peníze dal přímo jemu. Ale do těchto organizací jsem se zařekl, že už žádné peníze dávat nebudu, protože jsem se dozvěděl, jakým způsobem se to. A navíc, víte, kolik mají tito šéfové těchto charit různých, například Bílý kruh bezpečí. Paní šéfová této charitativní organizace pro děti má 100 000 korun měsíčně. 100 000 korun, slyšíte dobře. A to mám od té šéfové bývalé, protože jsem s ní dělal nějaké rozhovory. Takže tady skončí většina peněz, které se posílají na ty charity a neposílají se přímo. Obrátil bych se, já osobně bych se obrátil nějakým způsobem na ty pozůstalé, ty rodiny, chudáky a posílal bych to přímo jim. Všechny tyto vojenský fond Solidarity a Charita České republiky, prosím vás, zjistěte si ty, jestli se to vůbec dá zjistit, kolik tito lidé v tom vedení berou z těch našich příspěvků, myslím, obyvatel České republiky. Tak. Já bych ještě se vrátila, Vladimíre, jestli můžu teďka, nebo tam máš něco? Máme tady další SMSky, ano, chtěl jsi něco říct? K té rozpoutání té další světové války, ono to může být skutečně třeba i zítra. Nikdo neví, co se může stát. Vždyť teď v Estonsku tam španělská stíhačka odpálila raketu směrem k Rusku a nedohledali ji, kde skončila, nikdo neví. Víte, co to by mohla být záminka k další světové válce? Tak, já tomu nevěřím z jednoho prostého důvodu. Za prvé, máme tam ruská armáda má na takovéto případy má zařízení, že tu raketu zlikvidují. Ale Rusové vůbec o tom nemluví. Nemluvili samozřejmě, takže oni zlikvidovali asi někde a radši o tom nemluví, protože mají ty nihilizátory všelijaké, pospomeňme jenom, jak ukrajinská armáda na ně vystřelila 3 rakety. Jedna raketa jim spadla hned po startu, druhá jim spadla a nevybouchla ani jedna. A třetí spadla teda na ruskou stranu a oni ji tam zase by byla nefunkční a oni si ji odvezli, že jo. Takže je klidně možné, že Rusové zlikvidovali tu raketu. Alebo ji zkoumají. Ale nechtěli o tom mluvit, aby nezesměšnili už takhle směšné NATO. Víte, vážení přátelé, ono to je... Trošičku ta politika je složitější. Já jsem přesvědčený o jedné věci, jak Vladimír Putin, tak Donald Trump moc dobře vědí, že co by to znamenalo pro svět, kdyby Spojené státy a jejich noh sled NATO a Evropská unie napadly, včetně Velké Británie, která už je brexitovaná, napadli Ruskou federaci. Oni moc dobře věděli, že by ta třetí válka už ani to třetí neměla, protože by potom tady nikdo nezbyl.
ten svět by šel. V současné době je na světě, na celé zeměkouli, je tolik jaderných zbraní, že by zeměkouli zrušili, zničili sedmkrát. Sedmkrát. Takže já jsem přesvědčený o tom, že to je taková póza. Vysvětlím to na jednom starém příběhu, který říkal kdysi moudrý Ezop 500 let před naším letopočtem, 580 let před naším letopočtem, byl to trák, který říkal, že když se hádali dvě ty rodiny o otroky, a ty otroci si říkají, oni se poperou, oni se vymydlejí, bylo to formou bajky, Ezop byl bajkař. A on říkal, podívejte se, za nůžky. Tady je jedna rodina, druhá, ten tečepel těch nůžek je druhá rodina. Když se dávám dohromady, tak řeknete, ty se musí střetnout. Ale oni se míjejí. Ale my, otroci, my jsme ti, kteří jsou mezi nimi. A dal tam kus kůže, svak, a říká, vidíte, my jsme mezi nimi a my to odneseme. Měl pravdu, samozřejmě. A protože říkal pravdu, tak ho nakonec, a to je zase typické pro lidstvo, nakonec tohodle Ezopa, filozofa, bajkaře, ho shodili ti spoluvězni, spoluotroci, protože byli v dolech, ho shodili ze skály, protože se báli jeho bajek. Báli se jeho slov. No, je to opravdu poučné. A když si to stáhneme na nás, tak vlastně to největší nebezpečí nečíhá někde kolem, ale vlastně tady u nás. V nás. Ano. Přesně tak. Tady mi píše náš kamarád, nebo naši kamarádi Stáňa, Pepa Žižkovi z Českých Budějovic. Soňo a Vladimír, co říkáte reakci mainstreamu, ale i jednotlivých politiků na ten incident v Dubí? Asi už to tu mnohokrát zaznělo, ale mě to děsí nadále. Moc se těšíme na setkání. My také, Pepo. Jinak, prosím vás, pro všechny tedy. Tak někdo se z toho bude snažit vytěžit politický kapitál. Ale každopádně se to bagatelizuje, protože tady vládne pozitivní diskriminace. Já jsem v jednom jediném mainstreamovém médiu, v jednom jediném zaznamenal, v jiných jsem to nezaznamenal, že ty dvě cikánky, které napadly tu ženu, která zachránila topené dítě, byly to tříleté děti, tím cikánětem, tak že jí ty cikánky dvě, které napadly, častovaly rasistickými urážkami. Jednom jediné médiu, nikde jinde, takže se to zase bagatelizuje. A jsem z toho opravdu špatný, protože já stejně třeba jako Tomáš Vandas a nebo Tomio Okamura, s kterým jsem se o tom taky bavil, tak tvrdíme všichni, stejně jako všichni rozumní lidi, že právo by mělo platit pro každého naprosto stejně. Je opravdu zoufalé, že vlastně ta situace mohla dopadnout zcela jinak. Prostě tak, jak by to asi normálně mělo dopadnout, že by tam došlo k nějaké slovní přestřelce, možná nějaké strkanici, nejdřív mezi dětma, pak mezi těma ženskýma. Ale proč se do toho pro Boha připletla tady ta horda těch cikánů? No, protože to bylo jejich ženy dvě. Taková převaha na jednoho chudáčka. Kluka. Vzpomeň si, cikáni mají stejnou mentalitu jako muslimové. A to je úplně jedno, jestli pocházejí z Arábie nebo z Afriky. A zpívá o tom Tomáš Hortel. Útočí jen v davu. Oni vždy, a u cikánek se to ví, že ti nikdy, když nemají převahu, tak jsou strašně podělaní strachy. Oni jsou stateční, jenom když mají převahu. Takže tady je tak vyhrocená situace v téhle zemi a úmyslně je to vyhrocené. Ale oni z nás dělají rasisty. Ano, přesně to jsem říkala. Tato společnost z nás dělá rasisty. Sofistikovaně a záměrně z nás dělá rasisty. Protože já to odmítám, protože co je na tom rasistického, když odsoudím člověka, který páchá zločiny. Odsoudím člověka. Pokud by to bylo opačně a skupina bílých skinů
bahé do paměti si pamatujeme, by zmlátila takhle nějakého cikánského kluka, tak je budu odsuzovat taky, protože nemám rád, když banda útočí na jednotlivce. Je to největší zbabělost a zvrhlost, která může být. Ale tady u nás, jakmile se to děje cikánovi, tak to je naprosto jiné. Vemte si jenom ti skýni, nebo já nevím, kdo to byl, ti kluci, jak hodili tu flašku zápalnou, to molotová do toho domu, kde byla ta Natálka, tak ti dostali 25 let. 21 a 25 let. Chvilku poté se stalo, že 13 nebo 14 letý kluk šel z děcáků za svou babičkou po trati a přepadli ho dva cikáni. Ty ho týrali, znásilňovali ho. Kluk z toho má dodnes psychické problémy. A bylo to taky rasisticky motivované, protože ten kluk potom uvedl ty nadávky. Ale ono se to, tak jak byl ten první rozsudek odůvodněn tím, že to byl rasistický útok, tak tady ne. Tak dostali jenom asi 2 roky. A to je právě to, co z českého spravedlivého občana dělá rasistu. Protože se tady soudí podle rasy, nikoliv podle činů. Já jsem se také všimla takových těch komentů na Facebooku, kdy naprosto zlehčují to, co mu udělali, to znamená vyražení zubů, vždyť to měl jenom jeden zlehčování vlastně toho napadení, právě protože to byl bílý kluk. Kdyby to bylo opačně, tak by se řvalo tady a prostě zase nějaký exemplární tresty by z toho byly tak dále, když to tady se to zlehčuje, jako kdyby mu nic neudělali, vždyť opravdu, kdyby tam nezasáhli ten plavčík a ještě další, tak oni by ho mohli klidně zabít. Já bych to kvalifikoval pokus o vraždu stejně tak, jako policie překvalifikovala ten útok na toho těmi muslimskými Holanďany. To je, oni jsou dva ve vazbě a je to překvalifikováno na pokus o vraždu. Takže takhle. Mám tady další SMS-ku. Dobrý den, na YouTube Českého rozhlasu jsem napsal jeden komentář ohledně Krymu v pořadu s panem Kohlíčkem a už mám ban. Ještě, že ty šmouly neplatím, píše Jiří. Nedivím se, protože to je taky takový výsměch naší ústavě a YouTube není česká společnost, i když česká společnost ho spravuje, ten český web YouTube, stejně jako Facebooku, jsou tady Češi, jsou tady i cenzoři, administrátoři Češi, veden to Čech. A stačí, abyste napsal, že nechci, jako se to stalo mně, aby se z Česka stal další chalífát, jako se stává ze Velké Británie, Francie a dalších zemí, Německa. A už jsem dostal ban. Vladimíre, to je vláda korporátního fašismu. Ano. Takže to je to, co tady vlastně způsobuje všechno negativní. A ti poskoci, kteří tomu pomáhají za mrzký peníz, tak těch tady je opravdu, řekla bych, neurekom. Ale domnívám se, že to je největší nebezpečí, který nám hrozí, a sice korporátní fašismus, korporace nadnárodní, obrovské finanční síly tady vládnou a pohlcují nás. A proto si tady můžeme křičet o demokracii, jestli má nebo nemá. Prostě tady není. Tady se nasouvá korporátní fašismus a my všichni tomu podléháme. A co můžeme proti tomu dělat, Vladimíre? My jsme proti tomu mohli dělat v minulých volbách, parlamentních volbách minulý rok v říjnu. To je jediná obrana, jak se bránit korporacím, jak se bránit nadnárodním fašizujícím se globalistům, jak se bránit novému světovému řádu Evropské unii. A je to vidět na Itálii, je to vidět na Srbsku, je to vidět ve Slovensku, v Rakousku. Tam si lidé zvolili proti
migrační vlády nebo vlády poslance, vyhráli to. A například v Srbsku tam je proti migrační a proti Evropské unijní prezident Vučić, který jasně řekl, že si nenechá, že nechtějí do Evropské unie, protože tam nic dobrého nečeká. A my jsme si zvolili slovenského estébáka, oligarchu, a zvolili jsme si ho takovým rozdílem, který tady od roku 90 ještě nikdy nebyl. V prvních volbách ano, v prvních volbách Občanské fórum tehdy vyhrálo snad 90%. To bylo celkem, nebo 87, abych byl přesnější. Ale od té doby ani jedny volby nebyly takhle rozdílné výsledky jako tyto volby. Takové odstupy. Ano, odstupy, aby získala jedna strana 30% a druhá strana získala 18 nebo 17, jo. ODS byla druhá 15. Jo, takže to je polovina, to tady nebylo. A oni to byli, jak říkají politologové, protestní hlasy. Ale oni protestními hlasy zvolili ten samý šmejd, proti kterému volili, a všichni, kdo volili ano, tak to dneska vidí, když všichni volili proti ČSSD a ona má dneska nejdůležitější ministerstva. Pan Hamáček se nedávno vyjádřil, že bude dělat všechno pro to, abychom přijali euro. A co to, podívej, co mi píšou slovenští naši posluchači a přátelé, tak oni nejsou vůbec šťastní z toho, že mají euro. No, protože je okrádá Evropská unie. Uvědomte si, že eurozóna, to znamená státy, které mají euro zavedené, tak se musí povinně šílenými velkými částkami podílet na zaplacení dluhu Řecka. A jak to, a víte, jak to s tím Řeckem je? Řecko je nešťastná země, protože oni, aby dostávali peníze, tak musí plnit úkoly, které jim Evropská unie a především Německo a Merkelová dá. A oni dostávají další a další úvěry, jakoby. No ale pozor, teďka ale už dostali poslední. Ale to jsou keci, protože ty peníze, prosím vás, řeckým rozpočtem jenom protečou. Řekové z těch miliard neuvidí ani cent. Protože kdo byl největším držitelem dluhopisů řecké vlády? No, Německé důchodové fondy. Investiční fondy. A proto musel Tsipras být tak zastrašen, že otočil. Proto Varoufakis, ministr financí, byl odejít, protože chtěl zachránit Řecko. Proto se tam vytvořili další zrádci Řecka a vůbec Evropy, jako ten člověk, co je v té Evropské komisi, ten Řek, já si ho nepamatuju. Avramopoulos. No, vidíš. Tak proto to muselo být. No, aby se měly německé důchodové fondy, aby se měly dobře. Takže ty peníze, které vydřou z eurozóny, Evropská unie, Evropská komise, tak tím Řeckem jenom protečou a proto se jim nemůže snižovat ten dluh. Jenom co se snižuje? Životní úroveň Řeků, mají poloviční důchody, nebo snižuje se to až na poloviční úroveň. Tak ono se to projeví na všem, na zdravotní péče, na školství, kultuře. Ale hlavně, že ty miliardy, a roste dluh stále. Samozřejmě, a pak to budou muset uplácet svoji zemí. Příště budou se muset rozprodat. Budou prostě do frcu. Řecko jako stát skončí, protože zůstanou jenom Atény, pár politiku a to bude všechno. Prostě bude telefon v krachu. Tak dobrý už večer. Se slyšíme. Halo? No, ano, slyšíme se, můžete mluvit. Dobrý večer. Já vás chci pozdravit, i vás, Svobodová z Liška. Já jsem tady měla dceru měsíc z Francie a tak jsem s ní probírala, co se ve Francii děje. A říkala, že nenávidí toho Macrona, že většina Francouzů nenávidí Macrona. A já jsem se ptala, proč nevolili teda Marine Le Pen. A oni říkali, že většina, že jeho okolí Marine Le Pen teda volili.
ale že měli strach, jakože je příliš radikální. Já říkám, to jste teda udělali chybu. No a že ty volby teda v podstatě byly zmanipulovaný. A říkala, že v podstatě teďka Francouzi, že se dávají dohromady, že na všechno kašlou a že se prostě dávají dohromady v tom, že třeba si kupují pozemky a tam si pěstují potraviny svoje a takhle. No, nevím. Jo, v podstatě nevím, jak to teda dopadne, ale chudnou. Říkala, že strašně chudnou, že mají málo peněz, že všechno je drahý a ti migranti, že tam teda vládnou, no a jsou z toho nešťastní prostě, no, tak ano. Takhle, no. Ano, je to tak, já. Máte pravdu. Ano, děkujeme moc krát. Oni totiž ti lidé se báli toho, co řekla Marine Le Pen před prezidentskými volbami, a to, že když vyhraje a bude prezidentkou Francie, takže se bude snažit vystoupit z eurozóny a znovu zavíst francouzský frank, protože jenom tím opatřením by se mohla zvednout francouzská ekonomika. A ti lidé, kteří, ta střední vrstva především, která měla pár euro ušetřených, tak se bála o své úspory a byla přiživovaná samozřejmě socialistickým mainstreamem, ne neomarxistickým, a volila radši Macrona. Je to přesně stejná situace, prosím pěkně, jako s prezidentem Olánem. Toho volili lidi s nadějí, že jim sliboval lepší. Socialista. Taky socialista. No, ale... a dopadl stejně. Takže se to dalo čekat s tím Macronem. Bohužel je zvolen. No, ona říkala, že v podstatě v jejím okolí nikdo nevolil Macrona, že vůbec nechápe, jak mohl vyhrát, jo, že teda tam bylo víc kandidátů, ale to Marie Le Pen, že se bálí volit, nebo říkám, ježišmarja, tak to byly, to je prostě národovecká prostě kandidátka, prostě se bálí, jako vy jste úplně, jsem mi říkala, vy jste úplně jako mimo. No, tak ona se dostala, tam bylo víc kandidátů, ale do druhého kola proti Macronovi se dostala právě Marine Le Pen. Ale tam byl ještě velký problém toho, že ty lídři těch stran, kteří se tam nedostali, tak vlastně nepožádali ty své voliče, aby dali hlas Marine Le Pen, ale buď to jim řekli, že jim je to jedno, koho budou volit, anebo přímo je oslovili, aby volili Macrona. Macrona, ano. A to byla velká chyba, že se ty strany, které tam stály proti tomu Macronovi, že se nespojili, a to je u nás taky. No a ještě jsem si vzpomněla teda na to, že ona říkala, že mnozí lidi dávali prázdní lístky do těch uren, jo, že nechtěli prostě volit vůbec nikoho, jo, že se jim nikdo nelíbil. No, Jinak, prosím vás. No, stali se vlastně ten osud si Ne, nedávno, je to, já nevím, měsíc nebo kdy, tak vyšlo na povrch z těch alternativ amerických, že šéf CIA prohlásil, a dokonce se to objevilo i v našem mainstreamu, že Spojené státy americké ovlivnily volby v 80 státech světa. Takže na jednu stranu oni tady Rusy obvinují, že ovlivnili volby, že vyhrál Trump, který neměl vyhrát, ale sami přiznali, že ovlivňovali volby v 80 státech světa. Stejně tak jsem přesvědčen, že byly ovlivněny, zmanipulovány volby ve Francii, stejně jako byly zmanipulovány volby u nás v České republice. Přišlo tam 260 podnětů k soudu na přezkoumání. A já jsem tehdy prohlásil, že vsadím boty proti tomu, že nebude ani jeden ten podnět úspěšný. No taky nebyl, protože ty volby dopadly tak, jako měly dopadnout. A hlavně se tam museli dostat nahoru Piráti, kteří taky byli nadsazení. Naopak se sebrali hlasy Tomiovi Okamurovi a SPD.
A to tam díky hlasům ze zahraničí. Cože? To byly ty hlasy ze zahraničí. A to, se to tak jenom, ale byly ty podvody. A hlavně předtím, než vypadly ty přímý přenosy těch hlasů, tak tam ve sněmovně nebyli ani lidovci, ani STAN, ani TOP 09. A najednou chvilku před koncem byl výpadek. A podívejme se. A už tam byli. Hackerský útok. A už tam byli. Jo, takže u nás byly zmanipulovány volby. Jsou, prosím vás, musím si uvědomit jednu věc. Nový světový řád, to jsou ty globalizátoři, mají pod palcem všechny ty socialistické, neomarxistické vlády, které vládnou všude. Všude v Evropě. A dělají všechno proto, aby se dostali tyto vlády k moci a aby dělali ta opatření, kteří si ty ilumináti přejí. Takže manipulují i ty volby. A teď vám řeknu ještě jednu věc. Víte, proč nemohli zmanipulovat volby u prezidentských voleb ve prospěch Drahoše? Když byly první svobodné volby, nebo přímé volby prezidenta, tak Zeman vyhrál opravdu jenom asi o 50 tisíc hlasů nad Schwarzenbergem. Velice těsně. Tam by se to zmanipulovat dalo, kdyby se to tehdy manipulovalo. Ale tentokrát nad Drahošem vyhrál rozdílem 350 tisíc hlasů. A 350 tisíc hlasů už se zmanipulovat nedá. Nedá, ano. A to je přesně to, co já jsem říkal, že čím víc hlasů ta která strana dostane, tím méně je náchylná k manipulaci. A proto ano. Říkám i teď, jsou velice důležité komunální volby. Ano, já to vím. Musíme uvědomit. Jenomže u nás tady na Vysočině, pro boha, já samozřejmě půjdu k volbám, ale jsem se dověděla, že tady vůbec SPD nemá na žárském okrese kandidátku. Nemá kandidátku, ano, nemá. Tak nevím, co mám dělat. Tak teda, já vám poradím. Poradím vám, musíte si zjistit, co možná, a máte na to v podstatě 2 měsíce, co nejvíce informací o těch kandidátech, které tam máte. Protože i v těch ostatních stranách na tom komunálu se najdou slušní lidé. A musíte si zjistit ty informace a kroužkovat jenom ty slušné lidi napříč všemi politickými stranami, totiž to jediné komunální volby umožňují. Takže si vyberete třeba z jedné strany toho, koho znáte, víte, že je to slušný člověk, a plně z jiné kandidátky, jiné strany, a nebo nějakého hnutí. Já vím, že to je na jednom, na jedno velké, na jedné velké plachtě to tam bude. No, ale já jsem chtěla právě do toho senátu, aby se tam dostali ta strana SPD, no ale když to tady nebude, tak... Senát, nevím, prosím, pěkně... Bude se kandidovat pouze v 29 okrscích do třetiny senátu. A SPD má obsazeny všechny ty okrsky senátní, volební, svými kandidáty. Už bude jediná strana, která bude kandidovat ve všech volebních okrscích. Tak je docela možné, že u vás... protože se volí jenom do třetiny senátu, tak u vás ty volby byly třeba v loni nebo předtím, protože to je na 6 let, takže se tam vůbec v senátní volby konat nebudou. No, nebudou právě. No, protože tam ten kandidát, ten který případ. Se tam dostal, tak ten má ještě mandát platný, protože se vždycky obměňuje, vždycky se obměňuje jenom třetina senátu. Ano. Takže u vás ty senátní volby bohužel nebudou. A budou příště, tak tam budete mít určitě zástupce SPD. A určitě tam budete SPD. Mít SPD no. Kandidáta. Tak nic, tak vám děkuju. A my vám taky. Já děkuju pořadí a ráda vás poslouchám. Děkujem. Mějte se moc pěkně a naschledanou. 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 Tak, já tady takže mám... ještě k tomu Macronovi, on skutečně velice utrpěl na popularitě. Francouzi ho nenávidí. No, ty se a divíš. Marine Le Pen vlastně změnila celý svůj zaprvé název toho svého hnutí a za druhé
udělali vlastně takovou tu celoevropské hnutí, takové ty légy, jako je v Itálii, jako je Tomio Okamura a tak dále. Všechny tady ty národovecké strany jsou spojené a mají úkol dostat se co nejvíce do Europarlamentu, aby mohli ovlivňovat ten chod. Tam totiž je takzvaná blokační menšina, určitý počet těch europoslanců, kteří můžou zablokovat ty eurokomisaře. A oni by potřebovali tato fronta národních států. Oni usilují o změnu Evropské unie z toho superstátu, který to dělá z toho Makrela a Macron a Juncker, a chtějí udělat Evropské společenství svobodných národních evropských států. To znamená, že by ty státy jim neměly žádnou Lisabonskou smlouvu, oni by měli jenom volný obchod, bezcelní, volný pohyb lidí a zboží, a v podstatě zákony by každá ta země měla suverénní, bez toho, že by do toho někdo jiný zamýšlel. Bylo by to samozřejmě docela dobré řešení a spadl by z nás kámen tady toho útlaku, který na nás je tady vyvíjen vlastně nedemokraticky zvolenou komisí, Junckerem a tak dále. Tam máme telefon, veď? Takže dobrý večer. Dobrý večer, tady zase Blanka z Kladna. Dobrý večer. A chtěla bych se ne zeptat, ale spíš upozornit, když mluvíte o té Marie Le Pen a o všem, tam bych možná i sporná byla, ale teď jsem se dozvěděla, nebo odpoledne jsem si někde něco přečetla, že Salvini absolutně zradil Itálii, protože řekl, že bude legální linka de facto mezi Eritreí a Itálií a on je bude všechny přijímat, protože v té Eritreji se oni nahlásí, nebudou muset už přes moře, nebudou muset nikam a rovnou přiletí letadlem do té Itálie a budou legální. Víte, co já tady k tomu, to může být řečeno, nebo může to napsat kdokoliv. Myslím, že hlavní informace vždycky máme od Moniky Piloni. Budeme s ní mít začátkem září pořád, kdy přijede tady sem do Česka, k nám do studia přijde. Takže tohle všechno probereme. Ale a tohle je to člověk, takový, který je přímo u Salviniho. Já ji znám, já čtu její blog. Ano, ale ano, ano. Tohle bylo dneska na Parlamentních listech, kdy teda jako, že... Kdo to psal? Ježíš, nevím, já jsem to četla někdy ve 14:00 a teď máte, já nevím, 9:00. Tak já jsem na to teď neměla odpoledne čas, podívám se na to, ale já si myslím, že Salvini nezradí, věřte tomu. Já taky myslím, že ne. To je člověk, kterému věří prostě spousta lidí a nezradí, ale oni mají nějakou taktiku a co bude zatím, když to bylo takhle řečeno, to teprve se dozvíme. On zřejmě tam nějakým způsobem manipuluje, protože nechce ty uprchlíky, aby tam na lodích připlouvali, tak možná, že dělá nějaký manévr, uvidíme. Já jim vůbec jako nevěřím tomu. Já vám nechci brát ani jednomu, ale vy si opravdu myslíte, že v jakýkoliv evropský zemi může přijít k moci člověk, který to rozbourá? No. Může. Může, ale má to, může, ale má to těžký. Musíme si uvědomit, že on nesměl být premiérem, protože ta Liga Severu, tenkrát už jenom Liga, nevyhrála ty volby. Ale vyhrálo tam hnutí pěti měst. Vyhrálo tam Pepe Krylo, takže je z této pěti hvězd je tam premiér Conte. A navíc je tam marxistický nebo neomarxistický prezident, který jde proti Macronovi, proti Salvinimu. Má to těžké. Takže že vím jejich politickou složení, jejich politickou vůli, to všechno sleduju, protože já to prostě neustále sleduju, ale neříkejte mi, pane Kapal, že opravdu věříte tomu, že byste nějaký, jako Španělsko, Itálie, Malta, Kypr, a to pominu naše evropské země, že by se opravdu mohl k moci dostat někdo, kdo by to zarazil.
jako mluvíme o Kalergiho plánu, mluvíme o těchto věcech, to není možný. Je to možný. A je to možný jenom v tom případě, že takový člověk bude mít podporu většiny národa. Protože pokud by vyhrál Matteo Salvini a byl premiérem, tak by měl daleko silnější manévrovací prostor. A teďka vy si pamatuju, že před časem on prohlásil, že je nutno udělat takzvané stanice na místech těch migrantů v těch zemích, kde by se vybírali jenom ti migranti, kteří by měli na tu migraci nárok. No to právě teď udělal, tý Erite, no že takže, budou vysvětlovat letadlem. No jistě, takže si vemte, že teďka jich tam připlouvá, já nevím, 10 tisíc za měsíc, nebo 20 tisíc, nebo já nevím kolik. Teď už ne, ale připlouvalo. A teďka jich tam přibere jich tam, já nevím, 15. A jenom opravdu ty, kteří ty splňují v ty přísné normy, tak tohle je úplně něco jiného, než ta invaze. Tak jeden Airbus. Víte, kolik se vejde lidí do Airbusu? Já s tím letěla. Já vím, kolik se tam vejde lidí. Já to vím taky, prosím vás. Já bych jenom chtěl upozornit, abyste si nemysleli, že mluvíte s idiotem, jo? Ne, myslím si, že hlavní úkol v Itálii je udělat tam pořádek, protože oni vůbec ani nemají přehled, kolik tam nemají těch imigrantů přehled, je. Oni to si otevřeli legálně. Nelegálně to uzavřeli a legálně to otevřeli. Ano, oni to takhle museli udělat. Že pouze legální, to znamená, že to jsou lidi, kteří jsou skutečně v nějakém válečném ohrožení z jakýchkoliv dalších důvodů, které jsou uznané, tak tady ty lidi... Oni z té Eritreje utíkají jenom díky tomu, že tam mají povinnou jakoby vojenskou službu. To je důvod? Víte o tom, že existuje něco jako Rabatská smlouva Marrakeš? Víte o tom, že ty africké země se velice rádi zbavují nejhoršího svinstva, aby ho nemuseli živit ve věznicích? Tak nám to budou posílat. Tak nám to sem posílají, přesně tak. A myslíte si, že podívejte se na Cyprase, ten chtěl Řecko vymanit a vyhrožovali mu smrtí dětí a jeho a všechno. Tak myslíte si, že kdyby nebyl Matteo Salvini diplomata, taktik, že by nedopadl jinak? Právě proto, že tady je nějaký ten, prosím vás, neskákejte mi laskavě dověř do řeči, já to naprosto nesnáším. Prosím vás o to. Až dohovořím, můžete hovořit vy. Teď jsem zapomněl, co jsem to chtěl říkat, tak si to povězte. No já jsem vám jenom chtěla říct, že když poukazujete na toho Cyprase, tak ten Cypras to taky celkem nemyslel zle. Dokonce se obrátil na Rusko, aby mu pomohlo. Putin ho odpálil. Prostě se na něj vysral. Ale to tak není, prosím vás, vy tomu vůbec nerozumíte. A ten Cypras už neměl na vybrání. Ale prosím vás, já bych vás poprosil o jednu věc. Nezabřehávejte do vysoké politiky, protože ji nerozumíte. Nezlobte se na mě. Víte, kdo zničil Cyprase a Řecko? Čína. Čína, ne Rusko, Čína. A víte proč? Rusko bylo ochotno jim půjčit peníze. Víte, proč to udělá Čína? Ona byla ochotná jim tam dát strašný biliony korun, nebo těch, ale měla jednu podmínku, že zůstane Evropská unie neměná jako celek, protože nechce obchodovat s jednotlivými evropskými státy, ale chce obchodovat s velkým celkem, protože to je lacinější. Takže Řecko nepodrazil žádný Putin, ale Čína z ekonomických důvodů. A proč? Protože jsou stejně takovým hegemonem, jako se snaží být Spojené státy. Ale samozřejmě Čína už je tím hegemonem minimálně 4 roky, akorát se tady o tom vůbec nemluví. Tak my o tom mluvíme pořád, prosím vás. Takže já nevím. Tady se musí mluvit tak, jak to dostanou nakázáno. A tady se musí mluvit proto a lhát těm lidem, aby byli ti lidi
poslušní a aby se nechali zničit. Nic jiného o to nejde. A proto existuje Svobodný rádio. Takže my už přesahujeme, děkuju. Mějte se hezky. Děkujeme moc krát za zavolání a se brzy příště. Tak, Vladimíre. Poslední SMS-ka a budeme končit. Dobrý večer, pane Kapale a paní Zikmundová. Nemám dotaz, ale chci poděkovat za hodnotný pořad a popřát vám hezké léto. Díky za Svobodné rádio, Jaroslav ze Sokolova. Takže to... To bylo pěkné. Takže to bylo pěkné, děkujeme moc. Děkujeme moc krát, samozřejmě. Byli jsme taky rádi s vámi. Takže já se s vámi loučím a přeju vám, aby se vám další pořady líbily. A dobrou noc. Já také doufám, že se vám budou další pořady líbit, protože na vás čekají bleskové zprávy a tentokrát, jak jsem tam říkala, budou z jedné i z druhé kapsy od Terezy Spencerové a potom od Boženky Weitingerové ze zdroje Ruvesna. Takže budete moci posoudit, které jsou lepší, které třeba se vám víc líbí. No a potom vás čeká ještě kultura. Já se s vámi loučím a přeji vám příjemný zbytek dnešního dne a brzy naschledanou.